To vám nezvoní telefon, to volá věda. Přesněji podcast Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava Science is Calling. Mé jméno je Jiří Šíma. Hezký den. Tentokrát ve studiu vítám i doktorku Ivanu Kroupovou z Fakulty materiálově technologické. Dobrý den. Dobrý den. Paní doktorko, vy jste reprezentovala univerzitu na veletrhu Gaudeamus. Jaký je univerzitu zájem? Tak ano, reprezentovala jsem ji, ale tentokrát je vlastně ten veletrh Gaudeamus online vůbec poprvé. Běžně sázíme každoročně na takový ten prezenční styl té prezentace, to znamená osobní setkání s těmi zájemci o studium. Bohužel to v tomto roce není možné. Jsme rádi každopádně, že máme alespoň takovou možnost zapojit se online, oslovit lidi prostě aspoň takto na dálku. Zájem určitě vnímáme, měli jsme sledování jak během toho přímého vstupu, tak potom i nadále nabíhají nějaké sledování na tom záznamu na YouTube. Zájem určitě o naši univerzitu je, nabízíme zajímavé studijní programy a myslím si, že to je právě to, co lidi k nám může přilákat. Jaké to jsou ty studijní programy? Tak vzhledem k tomu, že jsme technickou univerzitou, tak zejména toho technického charakteru, ale nejenom ty, nabízíme studijní programy zaměřené třeba i na ekonomiku nebo třeba na oblast ekologie. Dokonce máme některé studijní programy, které sahají i do uměleckých směrů. Jednou z předností univerzity je obrovský kampus. Co vše se v něm nachází? Ten kampus je opravdu výjimečný, protože myslím, že většina třeba středoškoláků, když nastupuje někde na univerzitu, může se bát toho, že se bude muset někde pohybovat po neznámém městě, dojíždět. U nás tomu tak zpravidla není, protože v tom kampusu se nachází opravdu téměř vše. Je to jeden z největších kampusů ve střední Evropě a jsou tady umístěné přímo 4 fakulty ze 7. V rámci kampusu sídlí Hornicko-geologická fakulta, Fakulta materiálově technologická, Fakulta strojní a Fakulta elektrotechniky a informatiky. Kromě těchto fakult jsou tady i nějaké vědecké ústavy, výzkumná centra, s kterými také třeba i naši studenti spolupracují během studia. No ale kromě toho jsou tady třeba i koleje, kde můžou studenti bydlet. Ty koleje jsou přímo v kampusu, takže na hlavní budovu je to doslova pár minut pěšky. Jsou tady nejrůznější sportoviště, hřiště, kurty, místa, kde se studenti mohou zabavit, zajít si zahrát minigolf, posedět na pivo, můžou si prostě zasportovat, trávit volný čas. Takže ten kampus je opravdu jako zcela výjimečný. Zmínila jste 4 fakulty, celkem má univerzita 7. Fakulta stavební je bezprostřední blízkosti kampusu, určitě, dá se říct. Určitě fakulta stavební, ta vlastně sídlí kousíček za kampusem, směrem na Opavu, je to úplně kousek tady od nás, takže to je v bezprostřední blízkosti. Potom v centru města sídlí ještě fakulta ekonomická, do budoucna se ale plánuje její výstavba nové budovy vlastně přímo v areálu kampusu. A ještě máme Fakultu bezpečnostního inženýrství. Ta má svou vlastní krásně zrekonstruovanou budovu v Ostravě Výškovicích. Je to sice mimo kampus, ale ten dojezd není vůbec problémový, protože v Ostravě MHD je docela špičkové, takže není problém i pro studenty se tam potom orientovat. Už jste o tom mluvila, univerzita je technická, ale nejsou tady čistě technické obory, už to zaznělo i ekonomická fakulta. Jaké jsou tedy ty netechnické obory, na které byste pozvala možné uchazeče o studium na Vysoké škole báňské technické univerzitě Ostrava? Tak mohou to být právě ty ekonomicky laděné obory třeba na fakultě ekonomické, i když nejen na ní, ty ekonomické obory jsou v podstatě téměř na každé z našich fakult je nějaký ekonomicky zaměřený studijní program. Kromě toho jsou to teda studijní programy zaměřené třeba na ekologii, dejme tomu v rámci hornicko-geologické fakulty se tady těmito oblastmi velice silně zabývají. Jsou to třeba nějaké oblasti vodohospodářství, zpracování odpadů, což možná někdy nemusí člověk úplně nutně hledat vždy na technické univerzitě. A jak jsem říkala, třeba i umělecké směry, dejme tomu na fakultě materiálově technologické, jedním z takových zajímavých unikátních studijních programů je umělecké slévárenství, které se zaměřuje spíše opravdu do té oblasti umění. Ale jinak těch zajímavých studijních programů je opravdu celá řada s přesahem třeba do medicíny, na fakultě elektrotechniky a informatiky a tak dále. Pro hodně uchazečů na univerzitě je velkým strašákem matematika. Jak univerzita těmto lidem pomáhá?
Ta matematika strašákem je, bohužel, taky bohužel zcela zbytečným. Myslím si, že naši pedagogové umí tu matematiku podávat a prodávat docela pěkným způsobem, takže je pochopitelná. Věřím tomu, že spousta studentů v ní i si najde nějaké zalíbení, ale každopádně, když už existuje nějaký problém v matematice, vůbec se není čeho bát, protože máme třeba nějaké support centra, kde vlastně pracují jak naši zaměstnanci, tak i dobrovolníci, studenti. A kdykoliv tam člověk přijde s nějakým problémem, vždy ti lidé rádi pomůžou s čímkoliv. Se studiem je nerozdělitelně spojen i studentský život, ať už to jsou koleje, i další možnosti, co univerzita v tomto ohledu nabízí. Ten studentský život je určitě hodně důležitý. Myslím si, že to je v podstatě dost, má stejnou váhu vlastně jako to studium samotné, protože to prostě k tomu patří. A právě díky tomu kampusu, který máme, tak ten studentský život může být opravdu velmi zajímavý. Studenti tím, že tady mají všechno pěkně na jednom místě, tak se můžou sdružovat, jak jsem říkala, v nejrůznějších klubech, bavit se tady. Ale samozřejmě i to, že Technická univerzita je situovaná v Ostravě, tak i to právě nabízí spoustu nejrůznějšího vyžití, protože Ostrava je, řekla bych, fakt jako super město, které je plné kultury. A ať už si vezmeme třeba každoročně pořádané tady nějaké hudební festivaly, Colors of Ostrava, Beats for Love, tak to jsou jedny z možností, kdo je nadšený třeba do kultury, tak v Ostravě je několik divadelních scén. Myslím si, že díky třeba dnešní době i celorepublikově známých. Máme tady zajímavé možnosti z hlediska třeba architektury, kulturních památek spojených s průmyslovou historií. No a pokud je někdo zaměřený třeba více na přírodu, tak určitě třeba už i náš kampus je vlastně zasazený v jedné z takových nejzelenějších částech Ostravy. Je tady lesopark, kam se dá jít zaběhat, ale to samozřejmě nejsou všechno jenom ta městská místa. Nedaleko Ostravy jsou úžasné Beskydy, kam se dá jít třeba na výlet na nejvyšší horu Beskyd, na Lysou, takže i pro milovníky přírody se tady dá najít spoustu vyžití. Univerzita jako taková potom nabízí zase několik nejrůznějších takových akcí, ať je to univerzitní festival Art and Science, Maya Les, studentský ples a spoustu dalších zajímavých aktivit pro naše studenty. Hodně uchazečů vybírá univerzitu i podle možnosti vycestovat do zahraničí například. Kam to jde s univerzitou naší? To studium v zahraničí nebo možnosti nějakých zahraničních stáží, to už je dneska vlastně úplný standard. A můžu říct, že v dnešní době už jsme se posunuli třeba z cestování po Evropě, i když i v Evropě najdeme úžasná místa, prestižní univerzity, na kterých studenti mohou semestr, dva nebo i více studovat. Tak kromě těch evropských míst jsou to i místa opravdu po celém světě. Máme studenty, kteří vyjíždí do Japonska, do Singapuru, Jižní Ameriky, Kanady. Doktorka Ivana Kroupová, děkuji vám za váš čas pro podcast Science is Calling. Děkuji vám taky. Hezký den. Ještě přidám fakt na závěr. Věděli jste, že Vysoká škola Báňská technická univerzita Ostrava nesídlila vždy v Ostravě? Na sever Moravy se přestěhovala až v roce 1945. Založena už ale byla o takřka 100 let dříve ve středočeské Příbrami jako Báňská akademie. Pokud se vám náš podcast líbil, všechny díly najdete na stránkách univerzity nebo na našem YouTube kanálu.